Takže při dnešním testu si u dronu Traxa Saturn vyzkoušíme reálný dosah FPV sady Fatshark V1100. A protože víme, že model Traxas má možnost nastavení vzdálenosti od homepointu, neboli od místa vzletu, tak tady vidíte, že si v Linux můžu nastavit právě ten rádius, ve kterém se budu pohybovat. A když dron dorazí na to místo, tak v podstatě zahájí návrat. Abyste mohli převést ty stopy na metry, tak vždycky ten údaj musíte vydělit 0,305. Takže v případě, že já chci teďka nastavit rádius 100 metrů ode mne, tak tam vložím údaj zhruba 320 stop. Ano. Tak, plus minus. Ano, není to úplně přesný, ale dáme tam 320 stop, což je zhruba těch 100 metrů. A pokud chceme tedy nastavit i výšku, ve které se bude dron vracet, tak dejme tomu, že chci, aby se navracel ve 30 metrech, děleno 0,305, což je asi 98 stop, ano. Takže když si nastavíte zhruba 95 stop, tak to bude kolem těch 30 metrů, do kterých vystoupá a navrátí se. Tak, v této chvíli máme všechno připraveno, poletíme ve film módu a tu rychlost si dáme na nějakých 10 mil, aby jsme opravdu si zalítali rekreačně a aby jsme to FPV zvládli. Tak. Příprava je hotová. Takže já vás vítám u dnešního dalšího testu na hlavní soupravy Fatshark 2100. V této chvíli mám připravený kopter k testu, kdy vyzkouším reálný dosah v podstatě toho vysílače s tím, že mám nastavený limit 100 metrů. To znamená, teďka vystartuju a poletím ode mě směr lom 100 metrů a uvidím, jak bude kvalitní ten signál na video. Kdy mě začne zrnit, případně kdy mě začne vypadávat. A potom, jakmile dosáhnu 100-metrové vzdálenosti, tak se dron začne automaticky navracet do nastavené výšky zhruba 30 metrů. Ano? Tak. Takže tady vidíte mě, jak sedím na židličce, takže dneska už to bude podstatně pohodlnější. Teď se otočím směrem lom. Jinak na dronu je kamera SE4000, která snímá vlastně to, co se děje. Vidím to ještě trošku vystoupat. Tak, teď se otočíme. Ano. Stoupáme. Dobře. A letíme směr lom.
Letíme zhruba 10 mil za hodinu. Tak, teďka došlo ke ztrátě řídícího signálu a na 100 metrech se dron zastavil, vystoupá do nastavené výšky a vrací se. Takže já mohu potvrdit, že na 100 metrech je videosignál stabilní. Takže dron je zpět, já ho musím převzít. Sundám si teď brýle, přenastavím si tu hodnotu na 150 metrů a uvidíme, co se bude dít jinak. Teďka, když je dron přesně nade mnou, v té výšce zhruba 20 metrů, tak mě lehce zrní obraz. To znamená, ta kloboučková anténa je lepší nasměrovat vodorovně k dronu a teďka, když zvednu hlavu k dronu, tak okamžitě mám ten signál stabilizovaný. Takže sundávám teďka v této chvíli brýle, přistanu si a udělám test číslo 2. Takže pokud se vám moje video líbilo, můžete ho olajkovat, můžete ho sdílet na Facebook, kde mám také svůj profil a samozřejmě tady sledujte dál kanál YouTube a já se budu na vás těšit u nějakého dalšího zajímavého videa. Díky za pozornost.